Ahoj, tady. Já jsem Sparky. Sparky 77. A já jsem gamer. Budu vás ukázat. Jsem nový na YouTube. A budu hry natáčet a stream. Asi. Moje kamarádi jsou Kazbunda, Rychlonoska, Papoušek a Fám Dominik. Doufám, že budeme mít dobrou náladu u toho YouTube. Takže jsem tady nový. Budu vás ukázat všechny hry, fakty a viral, trendy a tak dále. Nejsem moc dobrý na YouTube, ale budu snažit. Je mi 11. Budu zkusit na tady. Tak čau.